No, dobrý Bobo. Ten, kdo neviděl. Vůbec mi nesekla hra. A ještě tady toho, škod chvíli, co vypítá televize. Tak, dobrý. No. Nepočujem ťa v hre. Ne, nepočuješ? A už. Už jo, už. A ten, on za disconnecting. Aha, zaujímavé. Já nevím, proč mi se sekla jen tak hra. Já jsem to viděl, šlal jsem vedle těba. Pochopil, že ti to vieš, tak? O, prepač. No, Patrik je online. Tá, Patrik, Honza. Já bych potřeboval ostříhat ty vlasy. A já. Bo ty jo. No. Nechci vědět, jak to mám. Tak já nosím kratučky vlasky proti tomu, co jsem mával. Já mám teďko, jako, když tam zareš ruku, tak vůbec tu ruku nevidíš. Tak to by som povedal, že máš vlasy ako baran. Ale ja to mám ešte krátky. Tak to by som povedal, že máš. Ale ešte to mám krátky. Vlasy ako baran vlnu, že? Dobre to hovorím? Bobo, ptačí hnízdo. Aha. Mám pekne. Čo tu ideme? Aha, no odkoupovať, že? To. Jak to bude hunting, tak sa aj zabavím. No, mělo by to být. Takže potom máš väčšie tatovi na onom, dobre? Jo. Potom mi napíš, keď tam budeš. Ja to budem hneď na začiatku, vieš, aby som mohol aj normálne. Počkaj, dnes to vlastne zapne. A bude. Či? Ja na tom streamu budu. No, no. Tak aby si sa zase niečo ak stal s kačičkami vo vani, vieš? No ako včera, co sa tam malem utopil. Čo, si zaspal? Ne, nezaspal. Řekl. Hej. To si fakt dobrá. To čo tu je? Aha, má si dobré. Je východ. Uí. Čo
Kdo má trafil? Jedu, jedu. Že by tady jsem měl skoupit. On mi ho vyžral. Mě ho vyžral. On mi ho vyžral. To druhý, jo. Bobo. To díku. Bobo mě zabil. Ho, trefa. Chalani, prečo ste sa rozbehli po mne? Počúvaj, má jeden ten šašo, popísaný sa úplne na mňa upolo a nepočúva. Jeme to jezera toho, víš? Aha, no, tak on je prvě ještě unavený. Kdo? Dojík, ty kolikrát vstával. Oh. To nekomentujem, to je jedno to prostě. Co ti mám na to? Jo, no. Pící pana. Co si robíš tam? Už som ťa skoro mal, Tomáš. Mne? Áno, áno, áno. Kam si ušiel? Jak mne, Bubo? Ten Andrej 17 to je akože niekde, akože on je odkiaľ skoší. Ja sa chcem odraziť, to škoda. On mi ho vyžral. Díko, já už jsem stál, já jsem dokonce i... Aha, já jsem neskončil druhý, dobře, nevadí. Lobby? No lobby. No, co lobby, ale tak musím jít do lobby. To jsem byl druhý. Cože? No, to jsem byl druhý, no.
Kdy hovorím, že mi tohle huntinga vyjde? Bubo, já jsem dal jenom dva kily s huntingou. Čo? Já jsem mal opět asi 106 kilů. Já jsem dal jenom dva kily. Ještě vole si usou hrozný. A hneď to vydrž do volného, keď budeme sa pínať. Čo sme sa bavili, vieš? Keď skončíme stream, keď skončíš stream potom, dobre? Jo. Tak po streamu pôjdeme to, Call of Duty, no myslím až po Call of Duty, keď skončíme. Jo. Bo ja sa musím na druhý účet. Čau, Honda. Dneska už po tretí krát. Čau, Honzo. Za dneska nemluví. Honzo? On zadrží dneska bobrika mlčaliu. Vítaj, vítaj. Čo máš, nerva? Honzo. Honzo? Co? Veš to vůbec? Mával na mě, takže asi ano. No vidíš, má krče, má, ale nerozprávám. Disconnecting. Dneska mu to moc nejde, no. Čtyři hodiny nějaký kap. Počkej, pozrím se. No, ale to se musí zaregistrovat. A to nič. Na Epic Games. No. A nevím, počkej, to je, no to je len jeden, no. A tam nevím, či zrovna nepotřebuješ těch 6000 bodů. A i v onom. Počkej, pozrám to. Za 3 dny máme další, no, v pátek. No, v pátek by mali být, no. Škoda, že sú vtedy aj tie NFCčka. Či nie? Vtedy sú, nie? Áno, sú. Lebo tie ide melmeno, vieš? No mali by sme tretie. Ja to nie sa sirup. To nie je sirup, Maťko. Napíš sa, uvidíš. Dobre. To je... Nemôžem to, potom až streamujem. Vyskúšaj napísať. Nie, je to ako celasko. Napíš sa, uvidíš, nedívaj sa na to, jak na oné, na vázu. No napíš sa, neodnášaj mi to. Nepluj mi to, mal by to vyplul na do toho polára. Jumbo je blbě. To je ten celáskom s magnéziom, vieš, čo si to hodíš do vody a sa ti to rozplotí. Jo, jo. A sa toho napila, že spadky mi to do toho polára. Ty ho zvládeš, že prostě jakože frontlu. Čo si bláho. Dodo si tu, Dodík? No nevím. Já jsem to jednoho člověka. No já to vidím, no. No to jsem asi já, no. No, kdo jiný by to byl, Bubo? Duch by to byl. Nie, lebo som sa chcel opýtať, že či má aktualizovaný len Call of Duty, že by si s nami potom zahral to Call of Duty, vieš? No, jo. Aby videl rozdiel v tom, keď hrá hru, ktorá stojí za to a... A tak skrrr. Hej.
Jak bys tam udělal Roblox, ne? To by byl konec. Koho? Roblox. Na většina, ona kompotina jako druhá. Minecraft, Roblox. Tak konec. Já ten Minecraft tak nenávidím. Já to zkusím pohledat, lebo ten Apple to dojde, nevím, či to ještě je vlastně. Taky jsem to upravil. To bylo, mi to nějak bavilo. Já jsem to... Pomoc! Já taky! Hej! No presně taky jsem to budu a já. Hej! Dobrý pokus, Davidek, dobrý, ale do mě zapíše trošička jiná, že napíše to streama. A píše to stream počkej, element. Počkej, Davidku, děkuju jako za těch 100 korun, děkuju za fake donate, ale... Jako fakt ti děkuju, jo. Ten fake donate je super, jo. Ale ani to byste už mohli vědět, že to robí, že to píšu tam stream element, streamlabs, alebo někdo pod s botou to tam napíše a nie si sám. Jako, ale jakože, ak máš chuť... Tebo nějaký cheat, tebo nějaký cheat, počkej. Počkej, tebo někde cheat. Jo, kam jde najít. Kde to bylo? To nějaký cheat? Kdybych to všechny odploufnul? Máš naspětla to do krta? To si robíš srandu! No ale je tam nějaký cheat, protože se spawnul predo mnou hráč. A to ten, co má těch 7 kg. Ty vyhrám hlavu, Bobo. Ty vyhrám dudíka. Otevřel jsem ho. Tak ono, tak vy jste mrtví. No tak vy jste mrtví. Se jdu ještě podívat, jestli to je. Dva jama zastřelili naraz, je to možné? Čau, Xar. Čau, Xare. Hej, já nechci mít druhý. Je to tady by byl nějaký anči, tady nějaký cheat by to byl, ty jo. Kde jsou hráči, hej? Tak jo, ale už jdu, Bobo. To si robíš srandu. By tě někdo vyžral. Hej! Já ti dám, že mě tě si vyžral. To jsem jako nepočul. Tomáš, že jsi někde při mně? No už jsem umřel akorát. A. To hru sami jako nedarí. Nejde mi táto hra jako si, nevadí. Kačička se nám neusměla možný. Máš se napít. Máš se napít, děkuju. Tomáš! Já ho tam vůbec suchu.
mám totiž jetpack, víš? Jeden dyslí? Mám totiž jetpack. A banku máš jetpack! Najvyšší čas to dostali. Další mrtvej, dostal zkuší. Počkej, má už mi triardy nezaraz. Jak by to může... Prosím, ať. Mama přijde za chvíli do vchodu, aby nám do vchodu. Já bych si chtěl asi rád řekl. Dělat, ty prostě že mám lagy. Kde tam ideš, sem poď! Eju! Niekto si dal na mne posledný kill. Už to... Hlavský přistal. ...bolo lepšie. Ja som teda... Prosím, Maťku. Vydrž, mama príde za... Tak ale za... Ty tam si špekuloval hore po strope. Ono ja si robí úlohy a tak, vieš. Tak ale ko... Vieš, kde máš najviac ľudí, keď čo streamuješ? Jo. Ty no. No, a trocha sa to laguje. Ešte no, ten, no. A teď už by to mal. No, hlavne paterku. V pohode. Duše paterku, reprak. No. Laguje mi stream. Som rád, trocha to spekalo, ale to jak ten... Aj v onom hre mal lagy, takže... No. Ksár, ako sa máš? Ja neviem proč, ale už mi ten Fortnite moc nebere. To není takový, no. Tak vieš, musíš počkať. No, dneska fajn, ujde to, ja som sa vyspal, akurát, že ma zobudili z roboty. A zobudila, že ty si spal, hovorím, že no, áno, spal som. No tak nič, hovorím, jak nič, však hovor, už keď no, ma zobudila, však hovor. Bobo. Ja som hovoril, že dobre, toľko to ide. No. No musí prísť nová sezóna, aby ťa to zatrvovalo. Ja sa, tak je dobře, hele. Lebo nové veci, vieš. Neviem, proč ani na telefonu zaplo Wi-Fi nemám. Ja proste neviem. Neviem, ide mi to tu na tom onom, ty si nemôže mať zapnúť, to vieš video. Ale ide mi to. No, 30 ping. V kratu je to konec. No! No, pri kvôli sa mňa 19 ping. A teraz máš? 30. 30, 40. Zavidím. 17. 45. Aha. 30, 19. Hej, to je dobrý, hej. Ja mám medzi 30 a 90. Normálne. No, vyber niečo. Jo. Aha. No. No, to je najsilnejšie, no to keď už sme tu až tak poď do ritému. Možno budeš mať pištolky na to. Že mám vydaj kamarád se letí taky. Tak vieš teraz... Prosím? A nic. Že máme ho... Já máme můžu konečně už rozsvítit. No, není tam ten bandrlák, aspoň ho tam nevidím. Je tam. Je tu. A, je tam? Já ho tam nevidím. A je, teraz mi ho ubradil, jsem byl dál, tak... No, já už jsem byl preč z toho kopce, keď se mi to načítal. Však ja mám za všetko kockaté, no čo ti mám povedať? No veď jo, musím všetko načísť, no. To by bolo dobré, keď, aby sa mi to načítalo, keď vôjdem do hry, nie keď ešte ja lútim a potom nemám. Nič,
Kovo, ty mi nic nenecháš. Nerozumiem. Ty mi nic nenecháš. Pohode máme, pozri sa, máme zónu, môžeš si tu robiť čo chceš. Tak to je chyba, že mám zónu. Ja, že si to ty, chlapci moji, tu je oné skin, oné tvoj skin tu behá. Kde? Tu niekde to je pozor. A jeden je vedľa mňa. Tu sú dvaja vlastne. Vyťa si tá zhrajte. Tak toto bot není? Easy. Nebo zho? Jo. Zatiaľ jedného ešte druhého. Vy teraz. No ten je vedľa mňa. Ale aj stáva, takže to bod asi není. Teda zeditoval. To môj, no, míčka. Dáš mi jedno, prosím? Jak mal tri. Aha. Tu som ich niečo... Niečo mi tu zmizlo. Také modré... Aj nic. Také modré to bolo, či to sa mi zdalo, som nevyspatý. Aj, nic vyzdalo. Som zle vyspatý, či... Teraz neviem. Ako strieľaš? Nic, neuteklo, nic nezmizlo. No, mne sa zdá, že tam bolo niečo modré. Či sa mi len zdalo? Jo, jenom si to zdalo. Mal by som sa vyššie vyspať, ale... Hej, Bobo, no. Mňa udělal úlet. Účo? Úlet. Kam? Kamkoliv. Kamkoliv. Bobo. Ďakujem. Další. Dobrý. Hezvoň. Jak chceš dole do lesu, čak splash, můžeš si ubrať. Tak rovné můžeš hodit. No, já vím, Boba, já nemám za co vzít. Aha, tak si jich hoď, no. Já bych zobral ten metky, co si nemám hore. Jsem tě a kde jsi? Ty jsi vzal kde? Já jsem vzal. Jen tam sa to valalo, valalo na zemi. Aha, no tak to som bol ja. A nic. Povieš mi, na čo som si dával ten medkit, keď tu je kapusta? Neviem. Asi bobík? Ja to vôbec nenapadlo, je v ňom bobíka. Oho. Nie, mám, nemám to za čo zobrať. No mne sa to nelíbí, mne sa to nelíbí od kluku, víš? Jako ešte raz? Do Tomíku sa mi teda od kluku fakt nelíbí. Dobre, Tomíku. Dobre, dobre, dobre. Tak zloženieme nejaké babi, aby prišli na... Čo si na to? Stačí len jedna vlastne, zlosím to. Poď si toto vypiť, nech si to tu neostane. Kyselina, ty! Ja som čakal, že tam bude piť ten Big, že si to môžem v kľude otvoriť. Mamo, ten Big si môžem vypiť kdekoliv. No, ale Bobovi ukradnúť, ne? Bobo, tiež materiál, tak on ti ho ukradnú. Čo mi chceš ukradnúť? Udiaľ bejsku. Pojď udiaľ z toho. Jakú bejsku zas? Ne, bejs. Ne. Vysvetli mi. Bejs za mnou, budem stavať. Budem stavať až do maximum. On si myslí, že počúvaj ma, on dobre vie, že ja teraz hrám, hej, pozerám stream. A on mi teraz napíše, že si mám pozrieť nejaké video. Wow. Lebo tiež sa navališ mi drevo. Jaké drevo? Čo to za drevo? Prečo drevo? Moje drevo. Netiež si full dřeva.
nějaký úlet. Bobo, rychlo. Co to rychlo? Mám za lato. Bože, dotíka tu. Nejdem si to teraz spúšťať, však hrám, to zase mám umrieť kvôli tomu, že ti mám pozerať tvoje video, či čo to je. A rýchlo sa ani toto, vezmi mi toto. Keby si mohol vedieť. Ja som to čítal, Dodo. Ale ak si si nevšimol, teraz tu mám trošička... ...nú robotu, ma tu niekto šikanuje, že chce drevo, neviem na čo. Na čo? Uvidíš. Je si full dreva. Uvidíš. Opával. No vidíš, Bobo. Hej! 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 To je vlastne... Hej! Ja sa beru, tak... On není normálny. A co ideš dělat? Tak nič. Tak to sú 90-ky, Bobo. Počúvaj, ja mám 120 ping. Vlády si za... Ja 40, Bobo. Sťahuje. Ty ešte nemáš full drevo? Skoro. Aký by mám 100. Ja už... A vieš o tom, že v takejto malej, to maličkej zóne nám to podkopí? Vieš o tom, hej? Jedno, Bubo. No, povedali, že tam musí propagovať. A poď za mnou. Tohto slova som sa obával. Dodo, tak ako ti to mám povedať, keď... Máš hodinu a nie si na streame. To mi chceš vysvetliť, hej? Ako mi to chceš povedať, keď si nie... Keď ti, ako ti to mám povedať, keď si nie na stream. Tam je zhona ináč, Tomáš. Ja viem. Tak poď. No. Čo sa chytím do ruky? Cože sa chytí do ruky? Dobre, už držím v ruke. Dobrý, ale Bobo, ja bych to prešiel, mám ešte ban z pedy. Však ty áno. Ale ja som si tiež chytil, mám ty ono. A ešte, že nie je na teba odmena, že nás nikto nevidí, to je také nenápadné. No, to na tebe taky ne. Na oba dva na oba dva hele je, Bantina. Počkej, to se dá stavět. Dobrý, žiju. Bobo, buď tam, neskákej dolů. Vůbec neskákej. Lebo... Prosím tě, řekni mi, jak jsi to přežil. Tuntů jsem a rád to hrám. Babo, dělej! Dělej! Čo zas, kde? Aha. Doprava! Je doprava. No, a jdeme. To si nám pomohlo. No ja som si pomohol taký. Je, ja už chcem zabiť. Hej Bobo, proč sa nevystrelil z tých zbraní a vzal som si kvôli tomu ban z pedy? Ja neviem, som to nepochopil. No.
Kde Bobo? Tu je u mňa celý čas. Juluje sa. A ja som sa healoval. Ja som skončil spát. Máme ďalších hostí. Pozývam ďalších hostí na party pod mostom. Pod mostom? Áno, pod mostom. Traja alebo štyria. Dostal. Dostal papírák, jo. Dead. Ideš či ako? Jo, pohode. Boď ti tak tam ani moc nechoď. Po niekom strieľajú, nepríjemné. Pifukom strieľali. Počkom, po tebe? Po nás. Oho. Ja mám takú túžbu. Taký sen, akože túto hru. To by som si dať map. Ja mám 3, ale tá 2. Čiže ja mám, ako len nemám kedy si ho dať. Aj! Kde Bobo? Pod tým mostom. O, teď mi zajímalo, odkud jsem ho jako dostal teďko. Já si dávám vědky, nemůžem ti pomoct. Nie, že bys to nechcel, ale... To peť pod mostom. To 5, dorazu, super. Dobrá spolupráca. Ja sa tam viem nalít. No ja viem, ale však perfektne, ja som mu dal za 105 a on hneď padol. Je tam niečo aj pre mňa? Medky navyše. To je nic moc není. No taktikálka. Ó, nic moc no, lebo mne zmizlo modré akáčko, hen tam vieš, takže či tu není nejaké. Nechceš? O, počkat, tak môžeš ho vzít, no? Ó, ďakujem. Bobo, ja mám full materiál, úplne full materiál. A ja, no všetek nie, ale mám. Vidím Bobo. Dva ja na dva. Ten jeden dostal, ten sa musí healovať. Strieľajú po mne, ak by si tam byl. Ten mu nedostal tým benzínem, OK. Mu stál vedle benzína, on to boukle, mu to nič neudělalo.
To je prohra, Bobo. Sedni, Bobo. A tebou. Pojď jedna vejza. Vidíš, koľko má mapy? To to vidím, no. A nechci si vzít moje miníčka a můj medkit? Ono zvednul! Dělej kolotoč. Úsa! Musel som si napočítať do 10. Hej sa! No poď Bobby, už je mŕtvej. Beťa nám umřel. Ako ja zastřelil v Red Dead a třikrát mi rozkousal. Videk. Třikrát mi asi sežral. Toto čo za nejakú fakt, nejakú... Ja si to rozkliknem, som zvedavý od koho to je. Že som sa vôbec namáhal. A mi sekol kvôli tebe stream Dodo, by ťa zarezal. Jako škodnú. Nie, Ježiš, ale Dodo. Ježiš ti nepomôže. Nebudem si nič dávať tú hrámkru. Budú buď vypiny. Ja hudbu ani zapsu tu nemám. Nie, Dodo. Nie, nie. Ja sa nechám zhrať Segru. Ťa to až tak strašne baví, čo? No. A, jeden kamarát mi poslal invite. Kde máme pusu, Xar? Tak chvilku počkej, máme jenom tady to. Nedá se mi připojit, nevím proč. Dobrý den. Čau, Zdar. Čau, čau. Čau, Martine. Okay, renegade, renegade. Bude rychlej proces, no. Až moc rychlej. Nej, no aj ti hovo, nebude toxic snad. Ne, toxic nebude. Vůbec nebude toxic. Já to vůbec nechci. Počkej, počkej, nechci tady, já mu to vysvětlím. Dobře. I got it, yeah.
Kamo, nedělej to, což je copyright. Kamo, zrušíme mi kvůli tomu Twitch. Kvůli ty muzice jenom. Já to mám taky, ale tancuju to jenom mimo streamy. Jo, sorry, sorry. Jo, to díku, utíkej na hodinu. No, za 10 minut je naspäť. Kým tá moja gazdina príde z obchodu, ja umrem aj od hladu. Johnny, don't kill, kick me, hej. Ja vím, že seš Fogilas. Ja to máš moc dobře. Lebo nechce s tebou hrať Foggy, no. Lolo. Čekaj, to je nejaké randomák, lol. Lol. Hej, hej. Vyber to máš. Vyber, jo. Jo, jo, jo. Jo, jo, jo. Aha. Uiii. Jak to říkáš, Bubo? Poletíme, poletíme. Jo, to? Poletíme, poletíme. No, nehovorím to vyť, ani 10 minút to netrvalo, čo som ti povedal. To musí byť veľmi zaujímavá hodina. To musí byť veľmi zaujímavá hodina, Dodo. No, fakt zaujímavý, ako. Chlapci, oj. Ty si iný študent. Už si učil. Ja mám dosť. Áno, tak to je ako dobrý, no. Čo ti, spadol internet, nie? Tak skončila hodina. Spáňu už no, rok, aký klas z toho zvuky, protože internet. Mi šiel mikrofon. To si čo vybral za lokalitu, že sú není český, jej? Tady nejsú ani zbranie, ja mám už jednu M-ku. To co, co je za idiota, on mi furt vyžírá loot? Však nehrá s nami, Dodo. Tam ti jdu i zbignu. Počúvaj ma, tu majú byť 4 česky, není tu ani jedna. Ty si dal nejaký mod bez českiek, či ako to mám rozumieť? Ne, nedal práve. Ja to musím papať kokosy. Na čo ma zas kto nominoval? Čo sú mňa nejaké porovnávacia mierka, alebo ako mám tomu rozumieť? Ale Bobo, našiel som minička. Áno, ja mám hry, biky a podobne. Á, fialová sniperka. No poď mi. Nej na posledního kujem noscope, ať je to trošku nejaký content. No, jak ti neostane jedno HP, tak ano. Dobre. Protože tě tam nechci. Ale Dodo, ty tvoje blbosti však má rozum. Máš 5 rokov. Já jdu na ziplinu a půjdu se si pro double barrelku. Jo, pojďte za mnou. Jdem rovnou do zóny. Tím. Zipline. Ale!
Tak já bych musel víc jako 50 nábojůček, já jsem nenašel ammo box, čestku, to je nějaká speciální lokalita, to teda, já tomu nevím. Jo, mi toho padlo. Ding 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 ding. Lebo tady opravdu nejsou žádný čestky. Však ty to hovorím, to mi to nikdo nevěděl. Tady opravdu žádný nejsou a jsem už ve třetím baráku a tady nic není. Já jsem na třetí ziplení a tady mám asi šestou čestku. Tento barák je úplně bez čestky, bez ammo boxu. Tu má být na streche jedna, na zemi. Aha, tu už někdo vyžral. Ammo boxy tady jsou, ale není tady žádná čestka. Co to tamhle oko vidíme? Chlupaté. Zaujímavá lokácia. Tak. No kuká. Mi řekni, že tady ještě ten dežo z Double Barako není. Ale je. Dobrý. Maťo, můžeš se jestli psom někde jinde naháňat jako? Začal zrovna po mně. On se naháňa z obsom a po mně skáču. Horší jak toto. Oni se spolem spíš nenahání. On další, no, další modrou. Mučej spíš, ale. On další modrou lever action. Teda, jo, whatever. Lama! Wow! Sorry, já jsem... Kamu, ty jsi neměl si vůbec označovat, on ti vyžere. No, jako byste kurv... Sorry za prostý slovo, ale jste kurva daleko ode mě. Tak nehraš. A za další ušil si ty. Já se těším až moc. No jakoby jo. Ale já si pro tu landu. To ještě do školy, to bude konec, no. Já vím, no. Co uděláte x na dvěnočky, jak to bylo? A na druhou plus dvakrát AB na druhou plus B na druhou. Já to tady něco jako. Já se tak strašně cítím. A hlavně těším na ten tvůj fotbálek, že jo. Kdy bude, nevíš? Nějakou. Nevím, to nevím. Že jo, tu nějakou a jinak... Už bych si dal fotbal. Já vím, jak to potom dopadne. Já vím, jaký to bude. Na co? No, stačí jenom být, jak to tady píše, víš. Tu nějakou. No? No tak ti budu říkat žábo, no. Tu nějakou. Jo, tu nějakou. Au! Chtěla jako damage. Nevadí, nevadí. No, já jsem našel něco, co se mi hodí. Dobré, jdu do písku a jdu vám naproti. Dobré, zatěl do děry, robí tam. Ale že víte, jak je takový tuňák, že jo, hej? Já nevím. No, podle postavy, jo. Ty našel míčka konečně. Já bych neveril. No, díky, no. A bojíš. Já z vás dvou nemůžu, pane bože. Čo? Nič. Že v pohodě, jde. Mě to ani moc nevadí. Mě to je úplně jedno. Jsem skoro u vás. No, prepletaj tými nožičkami. No, nevím. Ej, tam! Etru, vypni rádio. Já nejdem autem určitě. Dobře, tak si běž pešky. To jo, to. Rádio vypni. Vozali větě. Počkej, ale jak se vynám, počkej. Turning off. Dobrý. Mňau. Tokyo Drift. Mňau. Já mám
všechno šeli už. No tak beru zpět, mám modrou M-ku. Beru zpět, mám fialovou, exotickou, modrou, modrou. Mám miníčka, kdo chce. Jo. Potrebujem, nevím co. No, tady má tak. Já můžu vzít jen miníčka. Ewa. A awa. La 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 la. Mě se bere. Ten jde, jo? A awa. La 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 la. Ohni s tím autem. Big shield. Jako ještě jsme nepotkali týpky, to je špatný. A buď taky dobrý a dodržuj to. Ano, děkuji, Bobo. A buď taky dobrý a dodržuj to. A co? To nie ty, do chatu. Kurňa. Je. Oni dali Iogardum to, menší healina. Ano. Tady pod tebou. Někde. Ale po kom střílali, to bych rád viděl. Vidím, on to má nějak dobře. Co je? Tam je týpek. Potřebuji pomoct, hoši. Vidím, on má tam nějakou robotu. Já spíš jedu. Ten týpek to letnul. O ne! Mě to nestaví. Kdyby to mělo stavět. Já tam za tebou jedu. Tak puta! No já je dodržu. Jenže ty jsi takhle hezky načal, já s tebou hrát nechci. A ty už mi začal vyhrožovat a všechno, takže ticho. Tak jaký jsi ty ke mně, tak já budu k tobě. Bobo, co blbneš? Vem si tu jinou brokovnici, Bobo. Já ho vím, se bám, že můžu živit. Nemůžu si vrátit tu kartu? Karta je pryč. Du. Ano, Xar, je to můj stream, takže moje pravidla. Takže to budeš pěkně dodržovat. Ty vole, hroty tady. A jestli to dodržovat nebude, tak papa. Čau. Jo. Tak ti odpovědal, že se těší na fotbal. Já jsem ti odpovídal, ale ty jsi mi předtím začal nadávat, proč tak, že s tebou nechci hrát za takovýhle. Já jsem ti na to odpověděl. Kvůle, tam jsou fati. No já mám hlad, víš to. Taky kvůli tomu já za chvíli semhle pustím ségru a škoda, že tu je Honza na streamu. Tam by ti to vyčetl. Ty snipíš, Bobo? Nie, právě jsem musel vidět toto. Nadával. Neříkej, že jsi tam před chvíli, jsi mi tam nenapsal. Počkej, nego. Víš, je nepojde, pojď. Dal si nebo co? Co? Nie, 66 mu to len zabralo. Nemáš to žádná? Ne. Nemám.
A já zabiju tu exotickou bubble barrelku. Řach můj. Máš jo? Ne. Nějaký stál bar. Pomoc, pomoc! Jak pomoc? Ale. Ne. Pojď sem. Jak ho můžeš ulejít? Toto nerýb zbytočně, dobře? U mě takový hamburger. Toto prosím tě, nerýb zbytočně, hej? Jo. Díku. Nehaj to tak, jak to je a... Ja, dobré, ty máš. No, můžeš ma ještě ponuknout, já si ještě jeden dám, já mám velkou potřebu. Dobře, jak ani máš. Kto není můj hranolek, no? Dále. Pacha! Robíš srandu, že... Tak pojď! Ty šašku. Nepríjemné toto. Ať celý skvad zás. Ty ma prebitý! Nie, on ti povedal, že s tebou nechce hrať. Nepovedal ti, že prečo. Povedal ti, že s tebou nechce hrať. A už si to povedal viackrát. Nie len teraz. A měl by si vědět, proč s tebou nechci hrát. Tak... Ne, pátej, 30 HP, jedno, měl jedno. Tak jo, Bobo, budeš to tady hlídat? Ano. Zatím jsem se jegru, tak za kvůli jsem tady, já jsem rychle najíst. Zdár, Vaneso! Ahoj, Bobo! Ahoj, Vaneska! Ahoj! Zdár. Ahoj, Martine! Zdár. Ahoj, Martine! Ahoj! Ahoj! Idem se opýtat Tomáša, či si nechce... Už je Tomáša, Maťa, idem se opýtat, či si nechce s tebou zahrať? Asi jo. Asi jo. Počkaj, idem sa ho opýtať, je to škýločku. Hneď som tu. Počkaj. Ja tam dám pro dva, jo? Jo. Maťa, ideš si zahrať s Vaneskou? Áno? Ahoj, Dodo. Čau, Vaneska. Ahoj, Maťa. Ahoj, Mati. Čau. Ja ti nebudu říkat Matisku. Ahoj. Mám tě říct? Martine, ahoj! Já to budu říkat Martin, no jo? Ok. Ahoj, Xare! Ahoj, Xare! Jak se máte? A Bobo, napiš tam Pipik! Napiš tam Pipik. Jo, dobře, Bobo. Ty na to zahodí k tomuto emotu. Já nemám radit. Jo. Já jsem pro dva. Dobře. Já se radši ležu záda nebo za, na krk, protože za krkem se mi jenom bolelo, Maťo. Ok. Jak se máte? Všichni vítám na streamu. Mama, tak, Adem.
tomu, já mám pravdě zkušla domů. Super, jo, Bobo, super. Já vím, ty je super. Dobře, Vítek, tě podáme. Kudy má... Martine, kam jdem? Martine. Já to označím. Pojďte, jo. Jedu sem. Dobře, tak ti pojďme s těbou. Já jsem šla dřív. Jsem tam byla dřív. Ano, dobře, takže pojďme někde blízko. Například... Pojďme sem, lebo tuto je nová exotika. Mhm. No to, ten nový, jak se to máš? Já říš. Jo, Ksare, počkej, až tam půjdu. Já musím jít sem, lebo já už tam nedoletím. Jo, já jo. Napila jsem se a... Ksary, jsem se napila! Zpívej! Tomáš, zpívej! Skáká pes! Jsi z oves! Na Tomáši! I Bobo to tam... píše! Kam jdu? Dobré. Jsem vlastně. Mám tu pota, který už jsem měl pomáhat. Pot mi tu bude pomáhat. Počkej, Maťo. No, Bobo. Píše Dodo. Počkej, já jdem za tebou. Počkej, mám tu hráča. Počkej, já jsem ho zatancoval. Dáme, že jedi up. Seká se mi to. A? Tomáši, seká se mi to. Ne, to je... Jdi ten mikrofon, normálně? Kačko, jak chce máš?
Mama? Dáš mi pizzu? Hele! Matěj, ma... Kuky, hele! Mama, dej mi pizzu, prej! Já to říkám! Já říkám, ty máš pizzu! Jak jsem... Vůni, maj, tam pizzu! Já jsem si... Já jsem ale koupenou! Mama, dej mi pizzu! Koupenou pizzu! My taky jsme měli, už nemáme! No, je, my máme poslednou. Já jsem na té pizze strašně závislý. Aha, tu je rovnaký skin, jako máš ty. Aha. Tady jsi za sebou. No, kukaj, tam, aha. Hello. Tam je rovnaký skin, za sebou, aha. Tu je rovnaký skin, zůstala. Kam jdem? Metel. A bláčej, ne, to ty. Nice, jako třeba mrtvá ryba, třeba si poslal, to je lepší, mrtvá ryba. Například my jsme mali jedální v škole. Nebudu sem. Nebudu sem. Dobře, já pojď mě za těbou, abys mě zamel. Jo. Máme jaká. Ne, Máťo, pojď sem. Nemá jsem zbraň. Tomáši, můžu hrát ještě? Tomáši, ještě jednu hru. No, Xane, cipa, liba, dobře. Koukej, Tomáši, Xane, po... Dobře, Xare, tři ciplí hryby, no, ciplí hryby. Ciplí hryby, dobře, Xare, no. Třeba můžeš mít grilu, jsem měla jednu grilu. A je to dobrý, i kosti tam byly. Já jsem jenom měla. Máška, nebo taky tam Xare ukazuje těmi tvoje ryby, tak my jsme nemali v jedálni kašu s rybou. Co to je jako? A nebo mi dej kačku, já chci s kačinkou. Jo? To je dobrý, kačinkou. Jednotku? Vlastně, zase jednotku. Kačko? Kačka nejde rád vůbec? To nevím. Řekni to, když chce hrát se mnou. No, cipá ryba, chopnu mnice, cipá ryba. Počkej. Co to je jako celé? Mama? Chceš potom hrát s dvanáctkou? Ježiši Maria. Kudy, Maťo? Že možno půjde. Dobrá, vyber si. Napište tu. Pojďme to krejky. Jo, krejky, jo. Počkej. No a ta exotická... Ta exotika nová nafta je najlehčí jako získat. Lebo to je v tom... tej bani. V tom obchodě s rybami. Tuto. Jo, slyšíš mě? Počkej, vypnu mikrofon tak. Počkej, jo. Hráš to padá. To náči default. Našel jsem tu pota. Tu je pot. Já jdu sem. Já asi tam nedoletím. To vidím. No díky.
Já mám. Počkej. What? To kde jsou ti rybáci? Ti rybácké skiny mají oživaj dávat tu novou exotiku. Maťo! No, idem za tebou autom. Můj brácha zlobí nek. Čo robil? Zlobí. Moje brácha to Pavel zlobí. Tak vynadává máma. Jsem tu. Dobrý. Čau. Čau. A to si teďko řekl, prosím tě, komu? Prosím tě, já jí to jenom na chvíli půjčil. Aha. Co mu je? Kompu. To si udělal jedno, přišti si pravidla. Má co mě nadává? Co mám? Caplej. Co zlobu? No, kolik má? 12. Označ mi kolik. Kam jde? Pojďme to pojďte park a potom pojďme to slavu. Co? Jdu tudy. Počkej, pojďme do tamtoho domu, lebo tam si můžeš tento potápit pomáhal. Ale jsem dobrá. A cílej. Jdem. A Honzo. Jsi s námi rád? Tu je dogo. Tu asi někdo zebral, či? To je škoda, Honzo, no. Někdo toho doga už zebral. To je smůla, no. Počkej, tam je dogo. Oni fakt mají doga. Můžu zabít. Já ho tam vidím. Můžu je zabít. No, ona má totiž genetickou vadu. Má problémy s mistrem. Ne, pomoc. Ne. Já ti za to můžu. Hezmi mě. To by rád šel, ale nejde mu mikro. Koda. Honzo. Dobrý den. Máš starý. Je to být Star Wars. Vítej za oběr. Ještě nedojedu, můžu ještě hrát. Počkej. Maši. Má Lukáška, ne? No mám Lukáška. Já se chtěla podělit ještě. Se kouknout. Škoda, máš nefunguje ti mikro. Tak to má bude ultra vidět, že? Jo. Tak změním do topina. A kdyby se jako? Ghost Rider. Můžeš s námi hrát Fortnite. Hmm.
tato. Kde jsem kdo tebe? O. Papa je rozum. Jak? Honda je rozum. Ty nevíš? Mám rada Lukáše. Ty nevíte. Dobré. Kam jde, Maťo? Ty můžeš vybrat. To. Dobré. Tak. A ty jsi skočila. Zase tam můžu ono kladat. Já jsem musela. No dobré. To si kladat, to tam doletělo. Tam píše ten bubul. Koko máš? Já moc nemůžu číst, já hraju. Koko máš slapy, ty hraju. No, to ne. Jak to ne, Honzo? Jak to ne? Počkej, až budeš se mnou hrát. Budeš se mnou hrát. Počkej, ale pojďme sem, lebo tuto je ta mitika, to je ten zamazovací genej zvonče. Dobře, mám to exotiku. Mám. Ty půjdeš v útoku, no jak mi pověz. Na mamu? Ne, Maťo! Jem. Já jsem zabil mě. Jem. Počkej. A vidím ho. Nechme ho tu, Bobo. Ne, nech buď tady. Já chci mluvat jeho tady. Dobre, počme. Uchátky nači, teď dám ti ho. Už je tu. Jo. A jsme na dvě hry, hele. Zahráš si s ním, Tomáš? Jo. Na dvě hry. Dvě, tři hry. Co ty? A jochodem děkuju za odběr. Tak já jsem tam koupila mini bagetky, tak si jdeme. Ale pozor na to, jo. Koukám, že tady Dudík mi dal Tomáši za Speedway skákal pes. Kde tu Dudík na streamu? Aby to viděl. Dáme Mandos Bounty. No nevím, to je tam normálně. No tak Dudík tu není, tak já mu teda za to vrátím body, když tu není. Tak jo, na to.
tak už se snadně, no. Konečně už už to tam stává na server. A Máťo, já ti budu říkat jako Marťas. Protože já jsem zvyklý na jednoho kluka, který se jmenuje taky Marťa, a říkám mu Marťas. No. Marťas, můžeš zatím vybrat místo. No a já mojemu kamoši, já vidím holej trapot, víš prečo? Mojemu jednému kamošovi, vidím holej trapot. Prečo? Lebo on má prezisko trapko. Že má tu trapko. Jo. Dobro, vybej. Tak vyber místo. Dobře. To Keigi. Dobrá, chcete se stát mnou, ať to tam. Keigi. Hej. Fuck, OK, XR. Takže ty jdeš, co to tam máš? Tohle, fetovat. To bude s tebe. Ne, já tady určitě říkám nebudu. A kačka to je, ale kačí. Utíká ten velký barák, já se jdu sem dolů. Tak já tu, co se ti pak nebudu. To nikdo nepočul. Tu mám len koupil, ale nevadí. Ty máš toho lidaka? No. Aha. A to má to nové bekečko? Aha. O. Dobre, ty teď. Kde? Jeden je tuto hore, to měl. O, má brokon. Dobre, já se zabiju nějakého nuba. Dobrý. Aha. Dobre, on má iba brokovnice a nevedel strieľať. Jaj, tuto exotiku som ešte zabudol. Áno. No toto. Kde na to launcher? Ja to je to dobrá zbraň. Hodí sa mi z točaku. No. To je ešte lepšie. Ten prd vezmu. Jo jo, Honzo, měj se. A jsem rád, že jsi tu byl. Víš, jako poznám, že v jakou ammo boxe jsou náboje. Že si to odznačíš, no. Ten ammo box. A tam ti to ukáže, jaké jsou tam náboje. A tam se tam hodí náboj toho vlákačka. No jo. To jsem nevěděl, tak to je glitch. No. A víš, jaká je ta největší škoda? Že ty nemůžeš, no. Když je vykávaný jako například ten test, který má na místo okna hambuky z okolí. Škoda, že by to nemohli dát. No. Dík. No je za co?
A kdyby... Za to vždycky zlaknem, keď ty vystrelíš. To bylo zase, že hrajeme Call of Duty, tak on zase se lekne z toho, že mu vyrvu vždycky dveře před ním. Ako mal ten týpek, ktorý ty si zabil, keď ja som bol vopaj tu s tým ďalším, tak... Ako zbraň mal? Měla jsem gečko, jenom nějaký. Měl týpek. U tebe už jdu. Dám si to malku, ale nevím po čem střelal. Lebo on ani neviděl, ani já jeho. Tak až to pokempím. Počkat, vidím jeho stavbu. Něčím jeho prejtky. Jo, tu za ním. Ale já si myslím, že on tam není, lebo bo tam byly iba schody. Ne, je tu, slyším kroky. A? Já jsem počul Pouncer, alebo si jíba. To jsem já. Jem. Nemám materiál. Dobře, vidím ho. Vidím ho z termálku. Dobře, to jsou hit. Dobrý, dead. Všechni ho. Dobře. Dobře, už je vidím z termálku. Dobře. A se jeho týme vykašlal na něho, že? No. Já bych chtěl moc jako materiálu. O! Týpek. Dobre, tam je týpek. Tu tam. Dobre, toto asi mi to snad tady nepostavil, že? Ne. Dobre, takže toto jsou dvaja. Au. Dobře, vidím ho. Tady. Jem. Viděl jsem tě. Dobře. Počkej, já jsem vytnul auto, já jsem vytnul auto. Dead. Dobře, počkej, ten další je těž, dead? No. Sjez tu rybu. Dobře. Představ si, že Fortnite by měl příběhový mod, například, že No. Je to sakra auto. Tady. Myslím jako, že já ti chtěl. A tu, mám. Dobré, potom ti to ukážu, kdyby jsme se tam išli padat, lebo je po zóna. Zóna. U toho auta. V pohodě. Ale škoda, že ti po těch si těch lidí, aby šli s tebou, tak nemůžu jít do auta. No, to je škoda. No. Tak oni jsou ty boti udělaný tak, že umřou v zóně. No. Ty nějaký rychlý, ne? Dobré. Vychází na benzín. Pojď na tu benzínku. Už by tu moje malé benzín spalo špitlo. Ježiš, že tuto je zóna. Jo. A jako bylo v škole? Ve škole, já do školy nechodím. Aha. Ale chtěl jsem, no, tak vy jste na Slovensku, u vás už se jako otevřeli, jako školy, jenom u vás je první stupeň. U nás se chtějí otevřít celý škole, no. Udělal by se to úplně stejně jako u vás, ale u vás chodí jenom první stupeň. Čo? Ona prežila, aha. Ona to prežila, nice. No, dobrý, no. No a... Počkej, kolik má healu? Nevím. Zkus no, healnout. No, já můžu healnout. Aha. Ukaž tady, protože to tady dují. Má plno. Dobre. Tam je ale jenom polovinu toho života pryč. Dobre, a já jsem jakože, já vidím, že jsem
tejto čestky originálnej dostal, tam to nejakú tú pizzu. Dostal som fial mu snajperku od originálnej čestky. Jo, jo. Tam je ammo box. Tady big shield. Dobre, ja nepotrebujem, lebo ja som fully HP. John Cena! Ty sme ešte schodil z toho mostu. Oj. Jo, jo, Sara. Jo. Dobře, že byly velké spajky. Říkať, je tu není ta bagna, čo to je to, ta autová filmová veš. Kašlo na tuto lokáciu, idem si pre airdrop. Jo, jo, poď. Čo tu stanem? Ja mám pampu. To nemôžu editovať, neviem proč. Ja nemôžu ísť cez stenu, what? Zóna, poď to kde? Takhle už môžeš. Počkaj, do auta. Ne, ne, teď už autem, ne, poď. Poď rýchlejšie, pane. Je to ako môj skin, pane. Ježiši, chudák bot. Tam musí utíkať, ako chudák. No. On si teraz, ale... O, strašne smal, fan. Alebo ako to bolo. Jo, jo. Tak nejak to bolo, no. To ti tu česku nechám, ale pomôžem zničiť. Čo bolo v tej česke? Neviem, pistolka. Abo ja som kde. Dám, potom vidím stabu. Tam ešte pozriem. No, a vieš, ako sa nedostať na tú piesku, keď máš zbraň. Mne je zbraňu a ten piesok ťa dá naspäť hore. No. Ah! Ja som omylom zadancoval, ježiši. Vybekne u mňa. Crack. Teammate. Tu. Odbaliť sa. Prosím, ja si dám tú pistu moju. Želaj, to mám dať datovi. Ale vítaj, generálny. No, dobrý deň. Mladý pán sa musí natápať a urobiť si úlohy. Jo. Takže on má povinnosti a starosti Habakuk. Tak to ja som teďkon levej, mi to nevidel, to nikto nevidel. Ne, to nikto nevidel. Volsko! Jaj, to bolo škody! Hlavne si preby, nemáš nič prebité. Ono chce zdvihnúť, nepríjemné. Ide. Daj si minička a potom sa dohyluj. Nie, minička si daj, ešte to si šetri. Zadíte, ja som si chtěl vzít minička, ale nejak sa viem preto. A sniperku asi brať nebudu. Tak môžeš dať nosku nakoniec. No a neviem. Mohol by byť pekný klip. No? No? No, ale minička, Bobo. Ale no má je rozum, minička hore dole. Čo neurobíš pre pekné video?
No to je pravda, ne? Tak. No vidíš, do chrbáta. To nikdo to neviděl. To nikdo neviděl. Nie. Dneska ti jde. Přebíj, dělej. Lava. No, lupni ho. Čo je to máš? Já nevím, dneska nemám aim. To je jako čo to tam? No konečně. Zlava. Nemu má tady tu brokovnici, no, okay. No, no. A zelenou měl, no. Tak to je dobrý, no. No tak děky, tě dobře trafí. To je konec. Do 4 dáme to, Fortnite, a potom dáme Call of Duty. Jo. Já jsem se tam zkoušel sniperku si vylepšit, ale to snipení mi moc nejde. To čo mám za skin? Nedám. Nikdo online není. No, mám to bugnuté, ostal jsem v kapoch, ježišmarja. Musíš rozkliknit ty kapy, A potom jdi zpátky. Pak by ti to mělo jít. No, dobrý. Mně se tuží předtím stalo, že já jsem se bugnul do kapu a žádný tam kapy nebyly na konci sezóny. No tak to můžeš rovno restartovat. No. Jako však, jak jsem hrál to Call of Duty, však jsem dal 14 kg s tou sniperkou, ale nevím, nějak ma to nebavilo. Já s tím už mám jako dost. Já jsem len zkoušel, víš. Já nevím proč, ve Fortniteu já jsem netrefil, v Call of Duty to jde úplně jak po másle. A prostě nevím proč. Trčím to, se jich záda, to jo. Nevím z čeho. No, z toho lopatování asi, kamarád. No. Tady jsme dneska ještě nebyli, Bobo. Mhm. Čo, máš moc goldů? No málo. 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 Mám jich málo, no. Čo je málo? 1500. No to je málo. Já jsem se utratila goldy, no. Díky. Ne vůbec! Já jsi si kupoval ty pištolky, ty. Ty jsi si kupoval no to, ty pištolky. Ale to já jsem měl, to jsem měl to už 3000. To máš čet? Já nemám PC, já mám Xbox. Ježišmarja, jsem to... To nikdo neviděl toto? A když se podíváš o mých informací, tak to tam je napsaný, na čem to hraju. No tak někomu se nechce rozklikávat, jednoduchší se je opýtat. No. A tak věš, aspoň je tu, naše tě věš. Super. Máme nějaký speciální SMGčkový mod, alebo jako mám tomu rozumět? Já ty mám všetě to, víš, tak... O! Oh. Uzbrok. Jsou tu boti. Mhm. Jsou tu boti! Bobo, máme SMGčka.
Právě že máme sondičku na nějakou. Netuším po něm. Čekám na to čarovné slovíčko za chvíli. Pomoc? To neuslyšíš. To nejáš radši zabít, hej? To neuslyšíš, Bobo. Pohodě. Pohodě, lebo jsem viděl, jak to hlavce padalo, víš? Bobo, kolik máš goldu? Maličko, 2000. Jo, dobrý, dobrý, Bobo. Bobo, už dávám, už ti nesu jí zbraň. Nesu ti, pojď sem. Volona, stane se, dočasně minut. Zavolejte neskoro, prosím, jdem. No pojď sem, Bobo. Už jdem. Jo, to si mi nemusel nosit, dík. Já jsem ti vzal, ne? Děkuju. Jo. Toto na čo nosím při sebe? Koľko ešte? Ešte 200 goldov nájdem a budem mať goldy na sebe, čo som jedný chyba teraz. Míška, dobrý, to, no, pohodě. Zase máme zónu? Zaujímavé. Bobo, to je zajímavý. Zaujímavé. Až podozrivé by som povedal. Až podozrivé by som povedal. Bobo, už mi nemusíš nic vylepšovat už. Nemusíš nič? No, nemusíš. Co jsi zas našel? Nemusím sa dívať na stream, ja to vidím na tom streame, ja som zase není oné. Farboslepý. Že by som ja našiel niečo iné okrem šedého, no to nie. No vidíš modrá jak. No, teraz potrebuješ. Prečo? Ja som si nezobral, len to je SMG. No vlastne jo. No jo vlastne, to je SMGčka, aby sme mali každý rozlišší náboj, ano. Tak, igen. Šikovný ten chalán. Wow. Wow. Čau, Dino. Ale vítaj. Takhle, Bobo. Tu. Nechciš mi náboje, pojď sem, prosím tě. Počkaj, ještě tu lootím však vydrž. Nemáš náboje to. No, mám bych jen 100. Tak pojď sem, jsem zahodil s SMGčko, jo, tak to díky. Ty jsem zahodil SMGčko, no. Pojď, dám ti náboje, pojď, hore, pár ti dám. Ale len pár. Pár. Nemám viac, pár. Bobo, pojď sem, prosím tě, já ti mám taky pár. No, čo mi dáš, 40, ne? Ja mu dám 325, ale mi dá 45. Bobo připomíná normálne. Počúvaj ma, kebyže to všetko neobchádza. Toho som sa obával. Dávno sme nič nestávali. Všetky amoboxy odchádza. Kde si ich pocem? Všetky amoboxy. Dívej sa, čo som vás nazbieral za tú chvíľu. 126. No a koľko mám prosím ťa náboj do brokovnice? Ja mám 28. Ja aj tak dám ti polovičku z toho, čo mám. No pár mám, no. Pár mám. No tak to je dobrý, no. Tu máš ďalšie čaky. No, ja nemám vás za co vymieniť. Čo zase máš, jaký? Máš minička? Máš minička? Máš minička? No mám, no. Koľko? 3. No tak 4, 5. A za toto ďakujem. Ani nehlási. Ja tu behám hlavu, hovorím mu, že tu behám ze šedou. A on takéto nehlási. No Majero, to sa prejde. Také nemôžu hlásiť. Jak nemôžeš. Protože nesmím. Jak nesmíš? Takéto modré veci musíš hlásiť, podávam hlásenie.
zase za tebe, já to hodím před tebe a pak za tebe, no tak to je dobrý, no. Chceš mi vylovit sniperku? No, no, o to se jako pokouším já právě. No, tak to daj Vanesky, len dva razy nech potiahne, ona už vyloví hneď. Pro tebe právě. To daj Vanesky, vieš, ona to hneď vyloví. Čak to poznáš, nie? Kdybych stratil tu možnost. No, dívej sa, jak sa vylovuje. Loví sniperka, dívej sa. No, Bobo, chceš sniperku? No, sniperku nie, hentu, onu. Dívaj sa na prvý pokus, aha. Na, poď si zobrať tú vonu. Dělaj si srandu, ja jej nechci. Ja mám, Bobo. Nábojo, máš koľko? Tečka. Ale do čeho? Do tej snajperky. Mám jenom 6. Taký zampal. Ja nechci ale snajperku. Aj ty nechceš. Na tom chcel, že máš, ale nemáš ome náboje. Nepravdu, že ja neviem, ale strašne mi tady Fortnite omrzala tá snajperka. No, sa ani nedivím po takých snajpoch. Ale mi strašne omrzala, teď je to úplne iný, no. No, lebo Call of Duty, vieš? No, Call of Duty, no. Tady tá snajperka je strašne pomalá, kdyby bola ako rýchla, mrštná, ako... A teď je jako... Jako já. Ty by dodělávala. No, něco takového. Nie, já myslím rychlá mrštná jako já. Tak ber zpět. Povíš mi, kam jsi se zase vybral na té kopce? Že tam je také zaujímavé. Já tě vidím jedným očkom, já ti tato čekujem. Česka zase nevybratá, dívaj se zlatý skár, len tak cukně kukuje raz, dva, tři. Cože? Tak nič. Zas mi povie, že nemá náboje, budem musieť náboje hodiť, zas mám pár. Ja mám náboje, co pôjde. On už ma to ťaží, vieš, je to ťažké. Kde si ty pitlak? Tohto si prosím harpunu, hop. Ale skúsim si zaloviť, Lukáš. Riffish. No, pôjdeme za chvíľu. Čo? Už mám 4 ryby, Bobo. Kasi vezmu, no. Tak dám ti aj pár nábojov do SMGčka a do snajperky. Ejku. Riftneme sa? Aha, aby tu dostala moja snajperka, vidíš. Easy, všetko máme. Poď sem dle. Jo, šefe. No, rovno sem dle, jestli tam doletíš. Ja áno, a čo ty? Ja jo, akorát. Ja idem tuto na tú rozhľadňu. Tady nikdo nebyl. Je to možné. Aby to milovalo, aby to milovalo, čo? Možné, nemožné. Já jsem jako kvůli tomu musel jako, kvůli miničku jsem musel sežrat 4 čili papričky. Nepříjemné. Big shield. Aha, další čaky. Berem. No a ty goldy, čo som ti minul, už mám na... Že strelil, to si mi kdo vystrelil. Další, okej, no. Bobo, místo ty sniperky beru chili. Chili? Chili koukárne je vedla. No vylez na tu služ, lebo jako... Neposkakuj, pôr. Se s tím zdruje, lebo to je tiež obom. Mohla by či nie. Chodí beha s tým jodom na chrbáte. Dobrý.
Bobaj bys tam našel nějaký, jo, aha, ty jsi někde jde už. Jsem furt na jednom a tom jistom městě, já jsem tu snipe s jedným týpkom. Tak ještě sejme tak zby, jo. Jo, jo, nesejme, jeho někdo sejde, že jdu po něm. To jsem jako netrafil, hej. Čili. Zase další. Já jsem spadl. Už krása. Bobenku, aha. Nepříjemné. No, Honza nemůže, on šel pryč, Honza nemůže. A Lukáš, ten zase někde zaspal a je to jenom Bob poskačkuje. Ty si tam nehala toho teammatea svojho. Někdo nám ten gladiuje, Tomáš. Jo, jo, vidím. Ale já nevidím, kde. Tady u mě. No, a dáš ho? Dobre, jde. Nehaj ho! Bežím! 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 Mě to nestaví! Co to je? Okej, no. Čau, Olivere. Povoď, děláš si srandu! Já jsem umřel kvůli tomu, že mi to nestavilo. Tak dostal hit. No Bobo, vidíš ten loot, vem si ho, dělej. Všechno je tam moje, Bobo. Všechno to legendární. Jo, Bobo, pojď, ukaž se. Pojď. Podkopej mu to tam dole. Vydrž. To se zase není až tak vysoko. Ako se máme, chlapci? No máme se dobře, kačko, máme se všichni dobře. No to jsi chlapec. Můžu chrbat. Bacha, chrbat, Bobo, vím si rybu. Moje ryby. Ani jednu jsem nepoužil. Co táta? Už je tady jo. Ježiši Krista, táta už je doma. Děkuju za odběr, Jana Vimus. 1, 2, 4, 5. 3, 4, 5, ano. No, můžeš. Dej mi křížík, kdy kam musíš si s námi zahrát. Číslo jedna, ta nejhorší. Jaká je nejhorší? Kde to se? Ukáž to. Jo, nevím, až se přijde, on je ještě ve verandě. Oliver! Maj rozum, prosím tě. Olivere, pozor na to.
Tak má kamarád tu pořád, byl okolo tebe. To si jenom... To jsem věděl. Však ale za 80? No. No, se byli na streamu, vítejte. Tak, kde máme kamaráda? Tady. A to potřebuje těkačka. Nebo teda všichni. Já to pozdravím tě všichni. No nevím, iba jak poslouchal, no. No? Tak ahoj, Marto. Oliver. Čireka, Oliver. Oliver. Já ještě potkám. Já ti dám. Hráblem přežme. Brian. Čau. Vítej. Máš mikrofon vůbec? Čo? Jo, dobrý. Dobrý. Čau, čau. Vítej. Pět, jo, Xar. On telefon. Sedm lidí na streamu. Tome, ty hráš na Xboxe, či? Ano, ano, na Xboxe. Babo tady zase hraje na PlayStation. Jo, ty hraješ taky na Xboxu. Prosím tě, a jako ti mám hovorit, lebo jako šampanské to je troška... Max. Maxi, jo? Aha. Super. To je totiž to můj brácha určitě. Aha. Já mám tož můj, ale já tam nemám Fortnite. Mhm. Kam jde? Oliver si koleduje? Pojďme holi, keď už tady bylo. Koleduje si, no. OK. Olivere, pozor na to. No to jo, ale koleduj si. Tancuješ na príliš tenkom lade, tak by som to povedal. Na tento barák. Áno. Jo. Dobre, Max, dobre. Dobrý, my nejdu na barák, no. Ty ženci, čo robia ešte vo vzduchu, chlapci môj. Dopadnú, my už tu nebudeme. Nemáte nikdo Já budu muset zavít fuz broker. To je takový... Pomoc!
pomoc! Mě tady mrzli, on se zavol granátama, ale prosím, pomozte mi! Jdem! To zavol granátama! Dobrý to! Hej, máme to tady všechno! Já nebudu mít nic! To si neviděl, já tady byl se zeleným full s brokem! Počúvaj ma, on kače na tu papá, vieš? No a samozrejme má telefon pri sebe. Tak... Trumbal. Hej, ja už si... Prosím vás, tu zbraň, ktorú mi tam ukrad. Chalani, jak sa nudíte, mám tu hostia jedného. Tak... Tak ho pozví dom. Tak ja to zaujím full s brokem. Tak ho pozví kúsok dom. Ďakujem. Boh, nechte mi nieco, prosím, ja nemám... Páči! Dobrý. Dobrý. Musíme si dať potomček. Nechcem čak s plešením na kapu. To som spravil už hru predtým. Tomáš, kače na tú papácu pizzu, nie? A samozrejme... Tomáš, kače na tú papácu pizzu a samozrejme papá to... Papá to akože tak, že má telefón položený na stole, nie? A ty papá, že to sú zdravé veci. Omáčka na tej pizzi. Jo, jo, taký to kapé. Tak všetko je to na teplo, na teklo, na ten telefón. A potom mi povie, nejde mi telefon, už by si mi mohol kúpiť nový. Oliver se tu ptá, Maxi, kolik ti je let? Nie? Jau, čo som sa zrobil? Kolik je? 13. No tak ako mne? Parťáci dva, ja? 13 letý tady, ty jo. O. Za 3 mesiace 13 sa jedno. Áno, to už sa nepočíta. Áno. To už, keď zaokrúhlíš, je to 3. Áno, áno. Ja tiež zaokrúhlujem na 20 už pár rokov. Ha, goldy. Hočaky. A ja mám 2. Tak to jsou moje, já je používám, já chci bán zpět jenom, ještě. No, ideme chytro proč. Promiň. Hovorím, ideme jak chytro proč. Keď to tam zbadal to červené. Bobovi myslíš? Co tady už říkal? Co tak? Ten někdo se mnou. Jaj, to je týpek, já jsem bobo. Rokama, mě i tobě může dělat tátu, ti říkám. Maj rozum. Už skoro něčo přes 20. Tomáš. Tomáš. Přes 20. No a není? To už možná je víc přes 30, ne? Pomoc! Pomoc! Dobre. Táta prej, po oči už dělá mámu prej. Kaviarové toasty. Je to mě dozvolí. Taxík! O ne. No, no, skoro, skoro, áno. Áno, díky. Tesne, tesne vedľa, ale díky. Ten taxík. Kam to bude, šéfe? Jo, autom nejdem, prepáč. Na mňa nečakaj. Ja sa pýtam, že autom to je vedľa mňa. Oši, ja už mám 500 metrů, neviem jak vy. V pohode. Koľko? 500 metrů. Mama, však už bežím, pridal som, čo sa bojíš?
Tu kocha mu ty freedive. Jej, to tolku ty potřeš spačit. Já už to mám na 400 metrů, nevím jak. To je to kotový. Jap. Prosím, noči. Nic, nehaj tak, já se no mám sluchátka na hoši, tak asi nebudem počuť. Ale nevadí. Nevadí. Tomáš, ty si sa tam jako dostal? Ja ti si mal tým omer, aha. Ja som ešte dal aj... Už to je skoro prísa. Bobo, neumírej. Bobo, máš kapustu. Help me! Bobo, máš kapustu. Od kapusty chlapi tlusti, nie, mám čak 106. Dobrý ka... Ja som v pohode. Zvedi odiel nejaký to. Nejakú kapustu. Ja som v pohode. Ja ako hodím. Ahoj. My ho šekvali, ja mám to lepšie. Ja ako hodím. Jo, dodí kešu. Keby som... Ahoj, tak dodík. To bola dlhá hodina. Dobre, už mi tu naskakujú invajty, chalani, ak by ste chceli s niekým hrať. Ne. Bobo, zbláznil ses? Nevíte, či tento tak dá... Nedá. Chceš ti vyskúšať? Če? Ja sa chcem čekať na mňa. Že bol som cvičiť. Za skúšku, vždycky, za to stojí. Minus 55 tento! Minus 50 ten. Že bol som cvičiť. Bacha, tento ma na bochu. Väčšiu zubosť nepočul. Nezabuď mňa hodiť do zóny. Za zóny. Zabil ma destinátor, mám dosť. Nejaká destinácia. Tu je jeden a hen tam zabil super. Jo. Tomáš, mňa zabila destinácia. Ty vole, zdvihni mňa a ja mu dám takú hlavu, že sa pokresť. No, maj rozum. Prosím, žiadny z prostých slova. To je bot. Jo, jmej bota. Ty strieľaš po botovi. To je aim assist. Oh. A další. Oh, uvidel jsem jí hlavy jenom. To byl aim bot. Já, proč jde po mně bot? Bot? No, lebo už tu nikdo jiný není. Na pol hodiny tam hodíme kalov. Jop. Dodo, a koľko si urobil klikov, keď si bol cvičiť? Dva kliky. Aspoň 5 si spravil? Tak málo dva, ne? No tak na dodíka to už je výkon. No že jo. Ten sa u toho zadechá. No on sa zadechá len pri predstavení, to že keď ich má ešte robiť. Ono mu stačí sedieť jenom na křesle a čeká 10 minút. No a přestane ho to baviť. A to už je spotený. No. Jeee, čau Lukino. Čau Zeťáku. Jeee, čau Lukino. Čau Zeťáku. Maj za play stream. Dál. On nevie, či robil kliky. To je konec. Do toho, keď sa posadíš z gauča a ideš k ladničke, to není klik. Nemôžeš to rátať ani ako angličák. Nevím. To nemôžeš brať ani dřeb, to nemôžeš brať nic, jenom krok. Pár kroků k tomu, no.
Jak chceš to máš, mám tu jedného, čo je v lobby, sa volá, že smrdí mi ponožky. Tak to mi smrdí každý den, no. Však to je vedlejšie, no. Dodo, na toto není nikto zvedavý. Odkiaľ tam je písek? Zase ten ďalší, čo žere ten ochcaný písek. Odkiaľ sa tam zebral písek na zemi? No, ešte aj ochcaný. Prosím. Presne! Ja mám píseček, mám rád. O, prepáč, prepáč. Mhm. Ešte k reklama. Ja si nevyšiel používať. Vyšlo, ale... A ja te skúšam, písečkami. Šest lidí na streamu, vítejte. Čokolo. Tu máš za cílej. Já nechci. Mám dobré kombo. Kočo, je to? Naladěné. Ty víš, že já zpívám jenom za body, kromě jiných věcí. Jsi asi dvě hlavy tomu. Kam jdeme? To ten Troxy mi Dami označil. Takže. Tak on označil, no tak to jdeme někam jinam, tak to jdeme do Misty. Ode mi. Už nemám goldy. Cože? Já mám to, nápad. To jsi neřekl. Ano, ano, pojď, mám nápad, pojď. Mám nápad. Jakej? No pojď, pojď, pojď. Vylepším ti, nemám problém. Ano, skákal pes přes oves, přes zelenou louku, šel za ní vystřed, per na klobouku. Pejsku náš, co děláš, že jste hemsky stál, nevím sám, řekl bych vám, hopa, skákal dále. Kačku, máš to tam. Já už nevím, jak ti mám říkat, paní Bubová nebo Kačko, tak mu říká paní Kačko, no. No asi potom myslíš, že je stará korčula, vieš, keď jej vykáš. Udej ninju, hajjá! To si nevystrelil po mne, že nie? Hej, ja to nebyl. Ja tež ne. Ty bláho. Po sem! Nemaj! To je maso. Mám to pre neho jeho... Tak ja už ako nevím, jak ti mám říkat, no. Však je normálne týkaj. Aj! To je další! To si trénoval, ale... Netrénoval. Tíha! Čo máme, jakú vsúku? To je to sám od teba? Tomu ani neverím. Nebylo, udial som kopé. Aha, to sa tam mama gezuje, aha! Aha. Mama, no. Aha. Ja na oprava. Koľko má taký lúk? To ti nepoviem, to je okolo 96, prečo? Haha, určite. Lebo ja mám... Ale dohromady. Ty. Ty mám. Ty. Ja to si nepochopil. Ty určitě mám koupit dragonku. Bo, dragonku mám ji koupit. No je, počkej, no máš něco na vylepšení? Nemáte na vylepšení. Nevíš, že jak po zelenu naj? Ne, ne, mi to sebral. Hej. Jo, mi to sebral. Dobre, ja mám, ja ti vylepším, vydrž. On ti to sebereč, říkám. No pojď, Tomáš. Dělej, dělej, vyjazuj to, vyjazuj to, vyjazuj to, vypadat tě. No. Vyjazuj to, dělej. Dělej, no. Dělej. Právu mi to boja. Právu to boja. To je kok. Já se si to odmělo nestihl nic koupit. Ajá. On razí lepší tu zbraň. Já ho zabijem. A budem trolit celou hru. Bobo, je to lepší? Ano. Tento tvoj špás má stál 1400 goldov, jo?
dobíhám toho nášho týmu, to budeme dokonce vypravit. Proč? Bo jsem si vylepšoval zbraň a on ho hitil. Takže jsem si nic nevylepšoval. Hej, proč tady jezdíte typy s tím autem? Opítej sama. Kdo by do kde koukal na ségra, kdo jinej? Však on tam, to Lukáš tam zbadal miláčika, nie? Jaaa, zbyťáku! Nebude, ale kvůli to tam bude okolo duty. Ne, bude rád se mnou Call of Duty. Duty. Pojďte se, moši, mám rifish. Ok, jdem čekaj. Ale tu bojujeme o čestku, víš? Není o jaku. Ale Vaneska má je rozum, však už ti jak ten tato. Bobo? Jaký duch? Bobo, jsi moc daleko, co jsem. Ne, já jsem si nezavral jen tu. Na druhé straně, jo. Počkej, já se musím podívat. Na druhý to máš, no tak to je konec. Dobrý. Tak čekám. Jedu, šefe. Mě šef máš? Tak pojďte sem. Dá si si to vypijem? Vytahol jsem ty smůr. Pojďte sem. Ty? Pojď sem. Jo, mi to sebere. To je jedno, nebo. Ty vole, tu no, někdo tryhardil. Jsi dneska hrála, no. Tu někdo tryhardil. Vidíte to, to ten tryhardil. Jo, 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 my vidíme, ale my pokračujeme, pokud jsem hore, jdem ďalej. Nemím za umírat na zónu. Můžu počkat zvolně. Aha, vy jste šli, nevadí. No tady je krásný box. No jasně! Dobrý den! Dej mu, dobrý. Pomoc. Pomoc. Potom musí ho shakenout. Máš nějaké healy? To, Tomáš má minička, nepít, nie je to. Tomáš, žiješ? Ty metík. Ano, žiju. Jo, žiju. Honza, prečo si smutný? Čo ti včeli uleteli, či čo? Oši, ziplej na pomoc. Pomoc, idem. Pomoc mi! Spadal shockwave. Ako mě musím si ubrat. Ďaleko som, proste to máš. Idem. Potrebujete help? Ja si tu idem dať ohýn. Tak, dobrý.
Čekáme na tebe, kde seš? Já jsem dolem. Tomáš, daj mi návod, jsem ge... Hrát bych, Bobo. Až mi uděláš krásný koně. To je blbec. No, dám ti no, 36 nábojů do SMGčka, Bobo. To jsem mě počul. Já ti dám. Potřebuješ náboj do SMGčka, či to? Tomáš, máš vybožkávat vám. No jasně, děkuju. Tato, nechceš ty dát tý hudlana. A, dobrý. A jdem na... Nespadlo nic. Jdem na frýho. Tebe, no. To díku. Moje lama! A já mám to. Hej. To má Česku, no. Dáš mi tě náboje? No tak já tě dám, no. Tome! Chytaj! Ty bláho, hlavně že tu na mostě jsou dva. Jo, to je dobrý, dobrý, to je tu. Hancík už taky přišel. Chytaj! Bobo. Proč? Čo? Já se ty náboje vrátili, co jsem ti dal. Ne. Mám další. Pojďte sem vybídí. Bo, OK, tak to nikdo neviděl. Urobíte prostě někdo klip. Tam to riskujem. Padni k nám. Padni k nám. Aha. Chce tu situaci znám taky. Klej druhé. Má bílý. Našel bych znovu, ale druhý těch týmek. Já prostě za viac jako za 3800 brokovnicou nedám. Bobo, chceš náboj do tý SMGčka? Že byste ma išli zdvihnúť a nešaškovali tu? A to ty chceš tak? Tipek. Tipek. Healuje sa. Healuje sa, ano. Pekne. Hezky, pekne. Chce som ten medkit. Tik ťak, tik ťak, tik ťak. Ja ani nevím, jak som ho zabil. Jej, vy sa musíte nalúčiť, aha. Já už jdu, já jsem se potřeboval jenom dohýlovat. Ty jsi zebral ty miniči, co no, ty miniči? Hráč to máš no, vzal jsem si, no. Kde přede mnou? Rovno před tebou. Ty ho tam nevidíš? To do pěsku a do chrbata. Já si dám toho tady. Škola, v pohodě. No, někdy tam fajtí, tak nebudu. Proč to tu nejde postavit? To ti nevyšlo. Tak je to. Kde je ten náš teammate? Aha, to myslíš mě, ne? Ano. Ne. Já ho teda zrevergem. No to tady mi se editovat, vidíš to? Aha. Okej, okay, no. Dobré, no. Ještě jsem byl, pojď dovnitř, pojď! No, to je. Mohlo mě zvednout.
boha, ještě druhý tu ještě. Hej. Bože, pardon. Ryba, jak to je hotný. Toto asi limineme, nemůžeme čakat, Tomáš. Jak zostanem se knuří. Už ho zabiju, počkaj, už ho zabiju. No, už jsem to rybnul. A já to rybnul. Já to rybnul. No. Ty nevieš zemepis, prosím ťa? Prosím ťa, to ja neviem ani zemepis. Zemepis je ľahký. Bobo, ticho. Co? Ale no Majer roz... Čau. Nazdar. OK, no. Tak počkaj, pozriem, čo tu máme ešte v ponuke. Brozda. Keksy. Baterku tu máme, kde si to vyhrať baterku. Vrazový ponožky. Toto čítať nebudem. Mozol tu mám. Pokojný Dodo. Aj tak ťa nemám rád. Dobrý, a no. A tam nemám Monik, mi to padlo. Počkaj, keď tu mám frame record. Koľkých tam máš, Bobo? Ich mám 9. 70. To teďko začíná, no. To začíná dobře, no. Já radši nevím. Amadeusa tu mám, Spidermana. No. Zombika. Chňapík. Chňap. Boj se, no, Keško, boj se. Ne. To si udělal srandu. Honzo, a čo preberáte za učivo teraz, keď je to také ťažké? No, to mi zajímalo taky. Honzo je starší od teba, že? No, co, dítě? No, tak. Má zaujímavé tvoje vzpívostkom, budeš vedieť, čo ťa čaká. Honzo, čo to preberáte? No, co preberáte u češtinu diktátu. Čo Honzo, čo, jakú máte teraz akože učivo, alebo ako by som sa to opýtal? Ale no ja maje rozum. No. Ja viem, no. Ale no maje rozum. Čakám. To je všetko sranda, ne? Však isté, ale ja som zvedavý, že čo preberajú, ako, čo majú v škole. No že jo. Ja to si ani nepamätám, čo sa má učiť, no tak to je mi jasné, že je ten zemepis potom ťažký. Keď si ani... To si ty nepamätáš, že čo si sa mal učiť, či čo, ako si to rozdíli, to potom je blbé, je to fakt potom je to. Takového, ja to som sa učil, pred pár týdnám asi ani nepamatujú. Mateo, máš ty zrobiť úlohy.
Hele, ti jaký vorvelín s tím? Čo, jaký vorvaň, kde zas letí? Vorvaň, no táto je vorvaň. Vorvaník. Vorvaň. Čiže ty sa nepočuješ, že? Aj, nepočuješ. Nie, pozrieť záznam. A budeš hrať, dostaneš za ucho a nebudeš vedieť preč. Chudák. Ty nechceš vidieť, co som s tým dykom udelal. On neviel nic, ja som miel v ruce M-ku a harpun, tak som ho zavol harpunol. No, či globo harpun ho dalo za 75 a škoda nábojov. A tak harpun ako nepotrebuješ, ty nechceš úvody. Neháže mi sa niekde granát, že? Aj, vôbec. Kde je ten Pokémon? Ej, ako chceš si taký napíj, nech mi to. No tak mi přineseš. Mne tu typeš náhodou. Ona tu krade pití, že jo? Ja mám kvôli streama, ona mi ho tady vypije. Ja nebubu! Ne, vôbec! Nedrží v ruce pol litra, nepije to, vôbec. Houston? Máme problém. Haló? Ja už jdu. Ujo Deadpool, čítá tvoje noviny. Deadpool ma tu vybavil, na dverami. Je mi to nestaví. Má taktikálku. Mám z 80 HP z 200, jo. Ok, teda z 200 teda, ale dobrý. No čo? Dopol? Či počkáme no, na ten zemepis? Podľa lidí, podľa lidí. Počkáme na ten zemepis? No. Bože. Kolik to bude lidí, tak pojďou toho. Duo kapy. Ale ty nemůžem hrát, musel jsem se zaregistrovat. A tady to nevím, co je. Jaký to jsou ty kapy, ukáž. Bakaly. No, to jsem si zaregistrovat. www.epicandgames.com, no. To čo, on išiel do školy zobrať ten zošit? Ten ešte nejde sešit, jo. No čo, on ešte asi do školy zobrať sešit. No asi jo, musel to jo... Vzít turbínu a rýchle. Jo? Tomáš, a vy čo preberáte na zemepise? My no. Prebíráme to... No. Ameriku. Čo to zase za moc? A keď niekoho... Neboj, tady sniperka dáva do tela jenom za to za 95. Čo tam hráme za môj? Uvidíš. O, oh, pardon, to sa mi dneska stalo po prvý krát. Pohode. Polaj. Macko uško. Lebo smiešné uško má. Uncúcom a rád sa hrá. Sa hrá. S humorom je predsa sa kúška. Všetky deti rád. To je heslo. Kauška. Dobrú noc, deti. Táto nespí, prej.
On rozmýšlá, jak si můžete myslet, že spí. Ne, ty je jak, ty nahoře vidí, jak ty jdeš, ale. Aha, už vím, čo to je za mod. Chceš někoho zabít, aby se ti zbraň zlepšila, dobře hovorím? Ano. A keď ťa jakože podkopem, už keď ťa podkopem a budem držet v ruky brokonu, tak sa mi to zlepší? Nevím. Jo, ty mě jo. Tak to ne. Tak to ne. To ne. Ale jo. Mňa chcelo strašně zaujímavého dělu má ten zemepis. A nech moc nejde to. No. Táta se musí odpočnout z práce. Protože já tak doma počnu. Ale mohl bych tam najít něco kromě nějakého. Nechceš? Ty odpočinej. U nás má totiž pada hodně sněhu, říká táta. Takže musí být pořád chillej. To jsi viděl, že jsem ti jakože ukázal? A cože? Takže ještě raz. Co bobo? No, sniperka, no. Šeda, hej. No, že je ta snajperka. To dalo za 95. A už mám zelenou. Cože? Však tu snajperku. A? Bobo, to je pumpa! No konec, to už jiným odhradení nebudeme dnes. Tak je Call of Duty dohraté, mám taký tichý dojem. Zdeme, když nenajdeme. Hele, dáme to do pěti, ten Fortnite, tady mám jako zase pět lidí jenom. Však je to dohraté, že jsem tu já, Kačena, Honza. Honza, který hledá zemi přes už půl hodinu. Ano. Lukáš, Melman. Bolo zlata, jeden by neveril. Že by si jen tak vytáhnul zlato zbraň, jo? Nie, jen hovorím, tak. Že bolo zlata. Ksár je tu, ano, ano, pardon, ksár, to jsem zavudol, no to máš akurát. Jo, ještě ksár, no. Ale 7 lidí už by tam skočilo. To přišel asi jeho zavřeli do zemi ksárku. S učitelkou. No, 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 no. To poradí, že to mají ono, ne? Sa učiť. Prosím ťa, brokovnicu si nenašiel, hoci jakú? Našiel. Nemyslím tu, čo držíš v ruke. Dík. No jiná není. Čak ja viem, ale jakože tak, jakože, lebo však som nemal žiadnu. Zas žereš. Aj, no, tak ja. Bobo, už jsem dojel. Jo, vidím. Bobo, naše pumpa. Tvoje, nie naše. Dobře, že já jsem. Počkej, takže tvoje jako zbraně jak teda? Já vlastně Huntinga. Huntinga. To by ti věděl Honza o něj rozprávat, ale ten teda zvládá to nepis. A vy se jak dlouho znáte? S kým? S Honzou. Kdo těma na streame? Ne, vlastně. Nie, však o Hunting je však naposledy niečo, čo tu klávesnicu dostal, aby som tu dal finou skupy za to. Tam potom tlačítka hľadal.
Nechceš? Čo? Čo si nechcem? Já mám 3 šedý sloty, to se mi nelíbí. Já len dva. Jen 3, protože ještě i granáty. O, nepříjemné. A jo vlastně, počkej, dá se granáty zbarvit? Nie, ale vyfarbí si to asi pravděpodobně jinou zbraň. Tak si jich nemám. Tak nič, no. Utěkám pod velkou palbou. Pod velkou palbou před svým teammatem, no. Ale popou, se konečně našel sniperku. Hej. No, nechcem hryby. Najdi klobásu, čo hryby. Klobásu, baba. Čo tu je? Ježiš, on mi... Ale no, má je rozum. Co, baba? Co se stalo? Tu sa fajtia. A ja ho chcem snajpnúť. Ja tam teda nevidím, ale dobrý. Za 100. Mhm, tak poď. Ideš tam, či čo? On sa teraz healuje. No ja tam jdu, ja nemám snajperku, ja som ju okamžite vyhodil, ja si beru benzín. Aha, no tak to tam chodí, ja počkám tu. Aha. No máš benzín. Kto ma zachráni? Však čakám, kedy vystrčí tú hlavu, ja ho zabijem. Kde, prosím tě, označ mi ho přímo. Za tým plechom, to ti moc hore nebude. Ale pozor, Tomáš. Vidím. Dvaja tam za ním běží, že se tam teda traja na snajpení. Je, to jsou sklady? No. Aha, to dvaja běží za dvomi, hovorím, tam bude fight. A ono se to sklady. Aha, bobo, tak asi to nedáme ven. Tady to jsou tryhardeři, bobo. No. Hej, já nemůžu stavět! A zastavil svůj pod sebe a nechal mi to postavit. Já nenávidím tu brokovinu. Jak to? Zbral. Prostě já s tím nevím, má nič. Raz, dva, tři, dva, dva, tři, tři, dva, tři. To je on za... Ček hlada zemepis. Zaspal. Zaspal už toho, u tašky. U tašky, no. Jak sa v tom prehrňal, tak mu tam padla hlava. No. Oliver! To si uděláme. No, přijdu k tobě a nabarvíš mě, co jinýho. Co bys jenom chtěl dělat? Jdeme zkusit ještě ty noskoupy. No jo, ok. Něco pro boba. Tak si dám nějaký štíhlejší skin, ale. No, mohl bys. Ale až ne moc, no to se jako se nedá to čekat. Jako co chceš, bobo, dělat s tou velkou hubou? To zžere. Prej to se k tomu prej nehodí. Hodí, čítaj to. Poriadně. Jako máš při sebe? Jo, hodí, pardon. Už jako... Ja ti ukážem, ktorý skin sa ku mne hodí, len musíš chvíľu počkať. Aha. Áno, áno, 160 a 181. Úžas, to je úžas. Fúúú, čo som ja teraz videl? Dobrý bobo, čo je to spadlo? My sa to točím okolo stovky, 200, 300.
Já už vím, jak se seká stream, já už to uvidím. Mně jste zdravé, že stream zatím neseká. Ale to, co já vidím teraz, to už netrafím nič dneska. Jestli všetci, hej, vylezte. Tak dneska je kill, no? No to je s tým pingom, akože čo mám, akože som rád, ale dobre. Dead. Ďalší dead. Kde bol Boba? U koho? Tebe! Dead. To bylo bol. Ale jsi mě nezabil. Ale hodí se k Bobovi medě. Ne! Nás mi tě vyžrali! 10 lidí na streamu, vítejte! To máš si podozrivo ticho, kde si? Dej litávat, čím potom je, Bobo! NIEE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 E
No. Ale už jako stačí. Bobo, já jsem první. To vidím. Další Bobo. A jsem mrtvej. Bobo, já teď dávám někdo za druhým. To nikdo neviděl, co tam stalo. Kde Bobo vůbec? Já tě nevidím, Bobo. Už ho vidím. Zas mi tě vyhrali to jako. Bobo, jsem třetí. Někdo má 11 kilů. Ty robíš strandu. Zahrátelo hit, chudák. Dead. Další dead. Bobo, já jsem zavolil teď další dva. Ano, já vím, mám hrozný zrovna predomnou tam. Bobo, já mám 40 pik, nevím jak ty. 34. Pokaždé, když jdem zabít. Ty jsi kolikátej? Nevím. Bobo, ty jsi o dvě příčky pode mnou. Aha, Bobo je mrtvej. Já umrem na to, že tě naháňám vždy. Dobrý. Vy mi vždycky sejmu, když někoho sejmu, víš? Ne,
to se mi tebe jako vyžere, mi chceš říct. Počuvajme, oni jsou někde hore v útok a snajpe a vrchu v útok, už mi to leze na nervy. Jako mě to neráta hity, normálně červený crosser je vidět, jak to nestřelí a prostě neráta mi to hit, už mi to nemáme. Bobo, já jsem druhej. Pěkně. Já jsem druhej. Kolika ty seš ty? Šestý. Šestý. Bobo, jsem na 9 kilů. Co se stalo? Já jsem to z Hantyko lepší než ty. No pojď další. Kde ty jsi dal hod? No, lobby. Mladší brat mu hod. On jako točí pes, rozežral se šít. Zožral teda. Lobo, to je dobrý, když zapnu stream, tak to je všichni v pohodě. Jako? Když zapnu stream, tak normálně tady každou zabiju. Co to je? Sedm lidí na streamu, Peť. Vítejte. Peť. Pět, jo. Mhm. Peť. Dáme poslední tom. Mě to ukazuje sedm, ale jich tam pět, no. No on za to není, ten šel do školy zobrat zošit, aby věděl, co se má učit. Vyrve to ze psa. No, alebo... Můj malý pes Bobby... Nevím. No já si vzpomínám, zajtra ti to dostihnu. Můj malý pes Bobby, stále zle mi robí. Je mi teda lužený zbraně. Ani mě. Jo, už. Můj malý pes Bobby, stále zle mi robí. Dalko zle mi. Jo, tak. Hej, Bobo, já tu lítám ze strany na stranu. Hej, Bobo, já tu lítám. Jo, vím, viděl. Lukáš je tu. I pet Bobby. Z legového lietadla. Dobre, stačí. Tomáš! Jinak tyš to bobo!
Zase som umrel na to, že ťa naháňam. Ja sa na to vykašľal. Čože? Ja som ve vzduchu. Čože, ja som ťa naháňal, príšiel. Máš ti podozrivo ticho, za mňa trápaš, že? Ne, no to taky, ale ty si už nade mnou, mne to už zase nejde. Ne, nerad tá hity, opýtaj sa kačený. Normálne vidieš, ako tá kľúka ho trafí a proste... No, že jo? Ja viem! To si chytal za tebe niekto inej. Ja ťa musím prestať naháňať, lebo ja umieram na to. Také cheaty. Keď tu môžeš zobrať do chceš. Ja nemám cheaty. To máme takhle všichni, ja mám jenom jetpack. Mňa zabil 6-krát za tebou Salman. Bolo pod sem. Chceš môj pod sem. Vy ten zvratel hýta, to by taky ne, ale to nesam zabil. Ne, mu ja sa niekto zabil, niekto iný. Ano. to je tak špatný, tady takhle vzpana bude hrát. To si robíš srandu. Bobík! Trebu sem Bobíka. Au. Ale ja pořád nejsem nad Bobem. No sem, bo jeden kill. Bo jeden kill nad Bobem. Chápeš to? No nič. Prepač? To som nevedel. Bobo, chci po dva killy. Z jednej mapy na druhou. Na druhou stranu. No. Ja si chcem počítať, viem, ale... Ty som dal vyššie, keď chcem ľudiť, no ale nevadí. Salma. To ja ho netrefil, okej. Okay. Pejtli na mňa koukal, no. Jo, on trefil, tak to ten má kriky.
tomu to nechápem, ale dobre. Normálne vidíš, ako ten náboj do neho ide a proste... Videl si to, Bobo, Anonymous zabil Anonymousa. No. Ale no má rozum, zrovna som išiel vystreliť. To bolo ste dobré, no. Ale ja neviem, kde si schovaný, chápeš? Ja som ti šiel dozad. Dozad? Aha. Potem. Jo! Tomiku, kde si? Já nikde nejsem. A ty mi, Bobo, ty mi neříkaj Tomiku. Prostě já vyjdem z tej onej kukání a někdo má prostě trafí. Bobo, já jsem byl 8. Tomiku. Ty si potom mnou nepríjemný. Dobre, prepač. Ne, vojeden. Vojeden, vojeden, no. Dobre, jedna, jedna. Sme si kvit. Kolik je? Půl. No asi to tam dáme. No dobre, poď, ideme. Tak jo, hele, tak jestli se vám tento laser líbil, tam můžete follow, budete na YouTube, tak tam můžete like a odběr. Uvidíme se za chvilku, hodím takhle do té Modern Warfare. Děkuju tady Bobovi. A já děkujem. Děkuju ještě Lukášovi, Kaťe, Oliver tady byl, Xar tady byl. Honza hladal, to šíčku. Honza, ano. Honza tu byl. Honza tu byl. Táta tady byl. Dodo tady byl. Táta tam ještě je, nie? Na další. Ten už leží. Ten už spadnul. A už tady asi nikdo jiný nebyl, tak já si to hodně vážím. Odber si mal, nie? Od toho má... Jo, no, od jednoho kluka, ale už se to... Už nevím, jak se jmenuje. Marko tuším. Ano, Marko. Něco takovýho. No, Marko. Takže já se s vámi loučím, uvidíme se za chvilku, tak zatím ahoj. Čau tě. Ať ti to asi on zase žere pes.